nejnovější zprávy. Tohle je konec Minecraftu, tak jako známe. Monstva jsou všude. Lesy, pláně, dokonce i jeskyně. Monstva jiného druhu, chování a místa. Jeden je dokonce i virus. Poslouchejte, moc času nemám, ale jděte, utečte. Tady to není bezpečné. Ne. Tak, video už začíná. Chtěl jsem vás pozdravit, jak se máte. Říct, že tohle je mé první video. Ale jinak, vezměte si popcorn, sedněte si a zrelaxujte. Protože tohle je horror Minecraft. Takže tady ten začátek právě není nejvíc zajímavý. Takže ho trošku skipnem, by se dal říct. Tím si montáž. Ta čupakabra je zpátky. Kde? Já nevím, ale koukej radši přitom do zem. Ať ho nepřilákáme. Já mám pocit, že jsem se k němu přiblížil. Já začal tak koušet srdce úplně. No, vtipné. Vidím ho. Je na té hoze. Shit. Snad nemůžu to. On umí plavat. Jsme v prdele. Ne, tak. Ale kdy to má ještě kmeny? Nenávidím Belč. Dám klacíky ze všeho Belče. Proč se jí zase rozjebala sekera? Protože takový je život. A já nemůžu, jak? Proč to laguje? Potřebuji kámen. Já mám kámen. Kolik potřebuješ? 9 na pec. Kde se? Kubeku. Kamu, kde jsi? Tady mám sekalu. O, děkuji. Máš ten kámen. Tak vytvoř pec. Tamhle je zomboň. A máš uhlí. Počkej, jak se dělá charcoal?
tím, že vypečeš logy. To ti je bylo. Já jsem jako toho zombíka! Já jsem jako toho zombíka! My tady máme Silent a sledný zombíka. A 4 točky. Šli tamhle. Zabij nějakou příšeru, no by ti to pak mělo dodat mentalitu. Ale nevím, jestli je úplně nejchytřejší, že tady... Já ti jdu pomoct, pojď. A Ela, jo, dobře to je. Oh shit. Co to je? Teslaune, skákej. To je ten Apollyon. Tak ti píchá. Jo, to tě přejde, až zjistíš, jak je rychlej. Ve vodě je možná pomalej jak co dipl. jsme vzal, tak on se objevil kámo na před tohle. O, vidím Goatmana. Kuj. On čumí na mě. A Herobrine, nazdar. Čau. Abra. Kámo, ať zmizí ten bot. Kde je Goatman? Teď bude někde jinde. Teď bude někde na té hoře. Píči, potřebuji sanitu dolů. Mám vytvořit, kamo, točky. Můžu vytvořit 40 toček. Nebo... Tady máš ten čokol. A Jo, mám vytvořím 40 tyček, jestli chceš. Vojto, tady máš těch 20 torček. Já už mám točky nějaký. Tak ok, dík. Jo, asi bychom měli být u toho ohně. A já... Proč to odložil ten Kde je? Já nevím. Ale vím jednu věc, co si musím rychle vytvořit. Pojď to nasedni, dělej. Teď čůra. Teď nemůžeš to, ty jsi debil. Teď. A repítuj. Pojď se můj to, nasedni. Kámo, by se mě zatím nejvíc vystrašilo. Co?
co? O ne. Zmizel. Kámo. Já mám tu muziku, kámo. Ta muzika je strašně dobrá. To je úplný beat, To se mu kámo. musí nechat. To je úplný beatka. Ale kolik je tady zomboní. Shit, já mám jenom jedna a půl. Ale Apelionu. Vole, ten kokot je tam dostal. Bacha, tam. Jak Kámo. to, že žádná muzika nehraje? Nudný chase. Jo, tak to je pěkně v prdeli. Jak to, že nás všichni lašujou takhle moc? Já nevím, proč nás rašujou takhle. Kam nás jumpujou? Jo, jen tak pro info, tamhle je The Fogman a tamhle je Siren Head. Takže jeden pryč. To si právě Co je zase zahrál. kurňa tohle? Co ty seš, sakra zač? Tady jsou komplikace. Hodina právě není nejlepší při natáčení. O, mě taky zabil. Kde Sneaking Terror? Nevím, ale byl to nějaký duch. Je to Goatman, jo. Montáž těžení a stavění. Co velmistře velrybo? Vyzabijel jste nám. Jo. Je pak
Počkej. A tamhle. Počkej, on pojď, Vojto, nahoru. Rychle ke mně. Jo, ale tak kamo, co máme jako udělat? Ale já bych jel podle vody a jel bych třeba, jestli bychom nenašli nějaký shipwreck nebo něco. Aby jsme si vytvořili prostě nějaký základní vybavení. Šli bychom prostě minovat nebo něco. Ne, tak to je velba. Vojto. OK, tady máš sklo. Ona utíká. Co? Tady máš sklo. A k čemu? Nevím, ale máš sklo. Cestování. Kuba. Já našel to je outpost. No tak ho půjdeme vylutit. Protože Jo, to jsou ale takový začíná sračky, noc, který Kubo. se... Jak to, že vždycky blíží o nic? Ne. Co to je? Ne. Mini zombík. Vojto. Těžení. Takže jedem nahoru a jdeme se podívat, jestli je den nebo noc. Bude to je fakt, že jsem slyšel kozu, myslím, že moc nepomáhá. Tamhle je koza. A tamhle jsem viděl Goatmana. To je teďko právě, že... Kamena. Nič tu hlínu, já tam budu dávat kámen. Budeme potřebovat získat postola. Aby jsme skipli noc rychle. Počkat, už začíná den. Začíná den, Kubo. Právě mám pocit, že když teď vylezeme... Ano. Je přímo za tebou. Pojď. Já ne. Už ne. Tak pojď, jdeme nahoru. Tak pojď, jdeme. A jo, tamhle vlna. Shit. Já jsem nahoře, jo.
A už Co tam bylo? Žádný železo. 6 uchycený nástav. Blá, blá, blá. To nikoho nezajímá. No, to jsme chlupáci. Zpátky k videu. Na který teďka hodu. Zovnitř. Pojď. Kámo, tady se furt spawnují ty pillagerové. Ne, ty jsi kokot. Počkej, dej tam kam. To je jediný. Jakže mě dostal. On může Já zapomněl, on může lézt, Kubo. Já, extrémně málo. Kámo, můžeš mě nechat dovnitř. Jo, jenom 2,5. Dobrý. Kubo, máš ten kazet player? Ne, ten se někde vyhodil. Ok. Tam kde jsi? Jsem v nějaký cave. Za to šťastný nejsem. Jsem tady na střeše. Jo, to vidím. Ta sanita mi tady totiž spawnula kamaráda, který mě právě zabil. Ale teď už je všechno v chillu. Já stočím metočky. Máš metočky? Mám o 9 torček víc, než bych měl. Oh. Tak já ti je dám. Ne, já jsem měl totiž třeba ne, tak to je jedno. Máš ještě další postel? Že by? Jo, mám ještě jednu post. Mě zajímá, kamo, co se stane, když toho Hellbina naštvem na jeho max. Ne.
Mně se to seklo, že jo? No asi. Ten hajzl se za tebou teleportne i na... Kámo, já se prostě bojím jít spát, protože kámo, ty můžeš mít jako noční mluvu kvůli tomu Hellburnovi. Už jdu. Mám ty 3-4 žele, mám ty 4. Tady byla hodně hluboká kejva, takže bychom mohli jít do ní, ale... Chceme to riskovat s cave dweller? To je otázka. Utíkám. Kam jsi utíkal? Utíkám zpátky. Na spawn. More. OK, běžím taky zpátky na A to spawn. kámo, když písek vypadá, když má kámo na sobě sníh. A to, že mě kámo pořád někdo šptá do ucha. No přestaň. Přestaň mi šeptat do ucha. Já tohle prožíval těch minulých třeba 5 minut. Hrál. Máš taky jídlo? Poslední jídlo, co tady máme, je tohle, ale nevím, jestli se to dá jíst. Jo, dá. Já vím, čím si vylepšíme tu sanitu. Já vypeču železo. Kámo, musíme povázit ho. Co pak se stalo? My ovluku vlk za dveřmi. On se na tebe díval, kámo. A tu sekundu, co se ho všiml, tak on to vzal. Už to vypadá konečně normálně. Já už tak vidím normálně. Tak pojď, jdeme na loďky a jdeme někam úplně do píči. Já jsem třeba v Minecraftu v poušti už pěkně dlouho nebyl. Ježiš. A tamhle je vesnice. Ano jo. My jsme tam, tak tam zůstaneme nebo ne? Já bych šel... Ten Jídlo. chyták, já ho chci. Kde je kaktus?
Ty jsi mu dal kaktus sežrat. No, oni žerou kaktus. I v realitě. Co? No. Prostě si vem, že jdeš. Vem si, že jdeš po poušti a nevíš toho velblouda, Jo. jak žvejká kaktus. Chleba, kaktus. A suché křoví, máme Já dedebu. chci sedlo. Dej mi sedlo, Kubo, najdi sedlo. Jo, srdíčka. Já chci sedlo, Tohle Kubo. To zase nejdůležitější věc, co jsme mohli. Jo, ještě čekej. Tohle potřeba. Tak skvěle. Sedlo. Si to bloky. Škoda. Někde tu je Kubo. No, já jsem schrap. Tři železo. Půjdu muset jít zpátky. Ale- Tentokrát to jdeme vychrápat. No. Nějaký random postele. Kam já ti říkám, pokud to by byla Mě to disconnectlo. to ta pová. Tak pojďme hledat dál. Jako líbila, ale chápeš, ne? Já nechci vyhrát velblouda, oni se můžou spawnout jenom ve vesnici. Abych se k němu tady líbila, chápeš, ne? Tak okej už. O ne, 11 železa mám. jo, mě stlaglo. Hele. Tady je mob, který vypadá doslova jak písečný tornádo. Je to písečný tornádo a nechci vědět, co to bude dělat, protože je to tornádo. Jo. Se není kdo ví jak velký, ale já mám pocit, že tady ty zmrtvé tě podhazovaly dost vysoko do vzduchu. Tak ahoj, velbloudla. It is time. Já jsem u toho Kámo, proč to vždycky trvá tak dlouho, než se to disconnectne? 20 sekund z životu. Kámo, ale tady končí ta poušť. No, to je fakt malá Ale tam, A to počkej, ale tam to vypadá, že to pokračuje. Kubo, kde jsi? Tak já jdu zpátky.
Já jsem v té pestice, ale tady nikdo nejsi. Tady je jen ten velbloud. Musím jít zpátky zase přes vodu. Ať mi klesne sanita. Kámo! Víš, co začíná? Co? Začíná noc. Počích je třeba tady 4 těch kámo divných točících se věcí. Počkat, ty jsi pořád v písečním biomu. Jo. To mě zajímá, kde, protože... On se musí spalnout hned vedle mě. Hned vedle mě. Kámo, tak počíš to vůbec děláme, kámo, když ty vždycky utečeš třeba 1000 kilometrů daleko. Já ty nikdy nenajdu a pak umřu, kámo, na Sunheader, kámo, který se objeví třeba 1 sekundu ode mě. Co je tohle za biom, že tady je doslova milion nějakých písečů. Dude, už mě netoč. POV, já, největší srap na světě. Kámo, the man from the fog. Kdo musí kempit na tou vodou? Mě to zase disconnectlo. Takhle to nemůže být. Někdy tu chcípá Iron Golem. Na. Jup. Aj. Tak, je to tu. Tohle je konec videa. Za chvíli mě to lívne a bude konec.
Doufám, že se vám líbilo. Dejte odběr, like a komentujte, jestli cokoliv chcete. A uvidíme se u dalšího. Čus! Já se plák.